Dneska si zahrajeme hodně speciální verzi Minecraftu takovou, že když dostanu damage, tak se mi naduplikujou věci v inventáři. Ještě předtím, než jsem tak, ale klikněte na tlačítko like, jestli chcete vidět mě, jak dostanu damage a něco ze mě spadne. Klikli jste? A už na mě letí šíp. Au. O, diamant. Další šíp. Au. O, emerald. OK, spavnuli jsme se tady někde na ostrově, takže asi první, co budu muset udělat, je, že budu muset doplávat tam. To jsme teda začali fakt dobře. O, za mnou je hned zombík. Rychle plavej dopřed, pravej dopředu. Konečně jsme na pevnině. O, dřevo na obzoru. Já beru dřevo a hned si vyzkoušíme, jak to funguje. Vytěžím si tady takhle jednu kládu, no, natěžím si rovnou dvě. A teď se koukejte, já půjdu tady řekněme sem. Nechci, aby mi to dalo moc velký damage, ale mělo by mi to dát. A mám 4 dřeva. Jo, a prostě takhle to funguje vždycky, když dostanu damage. Tak se mi neduplikují věci v inventáři. Kolik budeme potřebovat dřeva? Já myslím, že už ani ho víc potřebovat nebudem, ne? Yes, 16 dřeva, to nám bude stačit do konce hry. Ještě by to chtělo nějaký jídlo. Dělám si krumpáč a meč. Prasátka. Já nerad zabijím prasátka, není tady nějaký jiný zvíře. Tady je tolik prasátek, lidi. Já nechci zabíjet ty prasátka, ale asi budu muset, protože něco jíst musím. A rovnou si natěžím takhle nějaký uhlí, natěžím si kámen. Teď ještě zabiju to prasátko, i když nerad. Kde je to druhý? Kde seš? Ty slepičky zabiju. A teď mě napadla ještě jedna docela dobrá věc. Boom, easy. Sorry borci, ale to musím udělat. Tohle bude stačit a ještě zabiju ty ovce a udělám si hned plno postelí. I když já se nechci zabít tím duplikováním, takže se budu muset pro nějak dohýlovat. Boom, nice. A teď se koukejte na ten spodní inventář, jak se správně dělají takzvaně nový itemy. Hop. Boom, 4. Ale ne, já hlavně nechci umřít. Takže, OK. I ty postele se mě množí, i ty věci. Oh, a teď už si dám pauzu, Ježiši, lidi, to je šílený, jak už mám plný inventář. To je dobrý, tak tohle je masakr. Udělám si hezký pec, hodím si vypalovat jídlo a budu jsem se dohýlovat, protože nechci umřít kvůli tomu, že jsem se tady nechal unést a prostě jsem si udělal moc jídla. Tady ten bordel vyházím, protože tolikhle mečů fakt potřebovat nebudu. A postele se mě budou hodit do endu na draka. Kolik tady máme už těch postelí? Mám 8 postelí, tak to jo. I když já jsem mohl naduplikovat tom jídlo až jakoby uvařený, teď jsem udělal trošku chybu, ale nevadí. Zatím se mi to tady vypeče a já jdu teď najít nějaký irony, ty by se mi hodily. A potom i diamanty. Udělám si ještě ironový krumpáč, abych to měl čím vytěžit. O, ne, já nemám kameň. OK, takže já si musím mít vzít tady. Já chci jenom krumpáč. Jo, tady. Dělám si krumpáč, boom. A teď běžím najít rychle nějaký iron. Tady na těch horách by mohl být někde nějaký iron, ne? Není tady někde nějaký venku, že by čouhal? Mně stačí pouze jeden, já ho ani nepotřebuji víc. Ale musím úplně najít lidi. Tam s tím, že jsem šel. Počkat, co to tam je? Neříkejte mi, že je tam spavner. Neříkejte mi, že je tam v té jeskyni spavner. Tomu nevěřím, že to je takhle jakoby... A to bylo ještě výš o jedno? Jo, to bylo ještě o jedno výš. Protože tam to jípa úplně, kdy tam byl spawner. Tam je spavner, že jo? Jo? OK. O, golden apple, nice. Stringy ty se taky budou hodit. No, víc nepotřebuju. Co to druhá česta? Oh, kámo. Já si jenom rychle vezmu věci. Tak já utíkám zas pryč. Já si s ním nechci zahrávat. No, vypadá to, že tady irony nikde nejsou. Jsem tu tady celý oběhl tu horu dokola. Ale natěžím si štěrk. Doufám, že mi padne. Potřebuju flint and steel. Sakra, žádnej. Neba. Tak to jo, to si děláte srandu, ne? Tady je portál. A co je tady? Nice, tak tohle se hodí. Pecka a iron. Počkat, teď mě se napadlo, já v podstatě ani nemusím jít. Já ani nemusím jít těžit iron. Oh, rychle nahoru. Ne, nahoru, kámo. Už jsem se bál, že si, já si nadupliku. Mně se to naduplikovalo, jak jsem se dusil. Tak to je drsný. Já už mám stack zlatých jablek. Wow. To se duplikuje mega rychle. Tady si rychle udělám iron ingoty, ale mám jich celkem málo, takže no, prvně se skočím vyspat. Mám těch iron ingotů celkem málo, takže já si prostě skočím se trošku podusit do vody. A nebo můžu udělat ještě jinou věc, možná o něco efektivnější. A toto, že sem půjdu, tady byl ten, bylo to tady křesadlo, ne, jestli se nepletu. Jo, bylo, teď to vyhodím a jediný, co udělám, bude, že si stoupnu někam sem. OK.
Jak už tady začalo padat, tak jsem měl plný inventář. Kolik tady máme ironu? OK. Tak tohle jsem zrovna nechtěl. Takže já si hned teď udělám hezký full iron. Tady mám moc těch postelí. Ježiši, já potřebuji někam trošku pryč, tady je moc těch věcí, tady je fakt až moc. Udělám si už hezký full iron. Po pár minutách hraní už máme full iron. To dobře běží tady tahle hra. Nasadím si full iron. Teď si udělám hezky šípy, ty se budou hodit. Tak máme 400 šípů. Tolik ani potřebovat nebudu. Udělám si iron krumpáč, plus rychle vytěžit ten gold block, který si pak taky hezky naduplikuju. Myslím, že tohle dohrajeme fakt mega rychle. Nice, já plavu na vrch. A teď se koukejte, jak se dělají goldy. Bum, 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 bum. Oh, teď jsem to spaloval. Ne, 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 OK. Já nevím, budu potřebovat tolik goldů. Dva taky budou asi stačit. Tady to asi nechám. To už potřebovat nebudu. V podstatě jídlo, to už řešit nemusím, já už budu jíst jenom gepli. Napište mi do komentářů, jestli se vám líbí tady tenhle svět, kde když dostanu damage, tak se duplikují věci. Mně to přijde teda dost luxusní. Za pár minut už mám stack gold bloků a stack zlatých jablek. Teď už by to chtělo jenom diamanty někde sehnat. Myslím, že víc OP věcí si ani nemůžu přát jako. Hlavně jak mám ty golden apply, tak můžu být v ohni furt a budu se furt healovat. Co? Tam je další portál? Cože? Proč takovejhle svět se mi nevygeneruje, když hraju nějaký trošku těžší styl hry než tady tenhle? To není možný. Ale tenhle portál budeme moci v podstatě využít na to, aby jsme se dostali do netru, protože není pod vodou. Čau želvo, kde byl ten portál? Tam, co tam bude v té čestce? Mě zjímá, co bude v té čestce. Nic extra, když už tohle všechno mám, to vůbec nepotřebuju. Nice, máme už tak jablek. Oh! Mě to bude za chvilku lagovat, jestli tohle bude pokračovat. To je masakr. Goldbloky, já chci goldbloky. Ježiši, tady je takový bordel. To je hrozný. Ale jako pořád mám dost FPS, takže to je v pohodě. Ale jestli to začne lagovat, tak budu dobře vědět, čím to je. Já to ani nepotřebuji tolik, já to beru plnou hromadu lidí, to je úplně zbytečný. Aby se mi to nelagovalo, tak to radši spálím, když jak se to můžu znova naduplikovat. Skočím se rychle vyspat a myslím, že se můžeme vydat do netru. I když víte co, já teď skočím ještě trošku prozkoumat okolí, jestli nenajdu nějakou vesnici nebo něco takového, protože tam by se mi tradovala jedna báseň. Uvidíme, já se teď zkusím co nejrychleji proběhnout, protože já mám věci na to, abych se dostal do netru hned, ale chci trošku využít toho, jak mám OP věci a chci ten Minecraft dohrát v nějakým velkým stylu. Nejenom běžně, ale prostě ve velkým stylu. Přece nebudu, když mám tady tyhle schopnosti, zabíjet drakenom v ironovém brnku. To je už celkem trapný a už je to celkem ohra. Chtěl bych to trošku zpestřit. OK, těžit fakt nepotřebuju. Možná tak diamanty, ale ty tady nevidím. Tady to vypadá, že tady žádná vesnice nebude, tyjo. Ještě to trošku tady projdu. A nebo se vydám pod zem a zkusím natěžit. Co to děláte? Borci, nechte mě být, nechte mě být. To je dobrý, já to prostě nemůžu, jak začnou padat vždycky ty itemy. O můj bože, tady je všude jenom les, ale vesnice nikde. Lidi, já to asi vzdám, tady prostě není nikde vesnice. Nikde. To jsem tady už obešel tak půlku světa. Ale já si už konečně udělám loďku, protože tohle mě už fakt nebaví. Tady jezdit na nohou ve vodě, to spíš plavat, co jsem to řekl za nesmysl. Že bychom se tam skočili kouknout. Hop, emerald. Ježiši, to jsem sem šel kvůli tomuhle. OK, tohle se mi už nelíbí. Já jsem se mi rychle dostat ven. Ježiši, kolik je tady těch věcí? No, pojď ven, kámo. Ne. Mě se to úplně laguje. Já musím odsaď pryč. Tak to je hustý. Ale vesnice pořád nikde. Mám už tak emeraldu dokonce díky tomuhle. Jako přesně proto jsem doufal, že najdu nějakou tu vesnici, že bych to tam s někým vytradoval nějak lehce. A pořád nic, no. Lidi, já to asi vzdám, protože tady prostě nic není. Tady nikde nebude, já to už asi fakt vzdávám. Budu muset jít prostě těžit po staru. Potřebuji najít diamant. Někde potřebuji najít diamant, já si udělám torčky. Vyházím nějaký bordel, ježiši. To je strašný. Ty torčky si potřebuji trošku namnožit. Díky. Teď se vyjíluju. Kouknu se, kam pokročil tady ten dungeon. Tady leží ty diabloky, ty goldbloky, ale já potřebuji diabloky. Udělám to takovou riskantní strategii, že prostě půjdu rovnou pod sebe a budu doufat, že nespadnu do lávy. Slyším dungeon. Nice. OK. Creeper. OK, to ne, tohle ne. Je další creeper a nemám ani udělaný meč, lidi, ani. Já musím udělat rychle meč.
Ne, ono to začíná hořet! Ne! Co jsem to... OK. To mi taky... nice! Máme ho! A teď nastal duplication time, lidi. Natěžím si diamant, kolik jich tady jenom jeden? No to nevadí, jako mě to nevadí, jen jsem čekal, že jich bude třeba trošku víc. Oni ty itemy všechny spalují, takže se mi... Nice, mám stack dia. OK. Jako zatím se to naláguje, celkem v pohodě. Jestli jdu udělat full dia, lidi, tohle je fakt OP. OK, mám full dia. Udělám si štít, tak mám štít, udělám si damage a dia krumpáč. Nic víc asi potřebovat fakt nebudu. A já si jdu udělat kýblí klávy do netru. Goldu mám dost, golden apple taky. To jsme mohli dát. Myslíte, že to zvládneme, že porazíme draka? Já doufám, že jo. Tady je někde voda, lidi, já teď slyším někde vodu. A nevím kde. U mě to spálilo cestu, ne. O můj bože. Ježíši, nedávejte mi damage hlavně. Ne, to se bude lagovat, nechte mě být. Já si potřebuji natěžit jenom vodu. Natěžit vodu nebo nabrat do kyblíku. Tady někde je voda, já ji slyším a nevím kde. Nice. Bohužel z tohle nic nepotřebuju. Tady. Teď něco napadlo, já ty věci splavím všechny dolů. Tak tohle je dobré. O můj bože, co to je? Tady si natěžím jeden obsidian, ten si potom naduplikuju a postavím si portál. Je čas na duplikaci. Tak, máme už stack. Teď si hodím postel, OK. Tak, a jdeme do netru. S full dia, jako. To je dobrý speedrun. Já mám vlastně dost obsidianu, takže se potom můžu zpátky dostat portálem, takže si nemusím ani pamatovat, kde tenhle byl. Jestli musím dělat ale rychle gold věci nějaký. Tak, takovýhle žně jste tady ještě neměli, borci. Stůjte. No, vemte si. Co mi dáte všechno za tohle? Dejte mi enderperly. Ježiši, kluci, běžte si pro ty goldy. Vy máte další goldy, tady jsou goldy, berte si goldy. Konečně. A jen dvě, no tak to je pecka, jako. Já prostě stavím gold blokama, lidi. OK. Tak tohle bylo dobrý, to jsem si nevšiml vůbec, že padám. Nice, fortreska. Takže teď jsem zabiju Blazíka a padám zpátky domů. Nice, tady je hned spavner, to se mi líbí. Ne! Ježiši, kolik jich tady je? Mně by stačil jeden! Ne, žádná tyč, neva. Au. Jest tyč. A já utíkám pryč. A já jdu zpátky domů. Teď zrovna prší. Duplication time. OK, jestli udělám oči, i když já si nechám nějaký enderperly, lidi, já si to udělám tady takhle, vyházím bordel z inventáře, co už nebudu v podstatě potřebovat, a jde se duplikovat. Nice, já si ještě neduplikuju nějaký enderperly, abych jich měl víc. Nice, tady jsou enderperly. No a lidi, já si myslím, že je na čase vyrazit, najít stronghold. Jakým je to směr? Tam, OK. Můžu použít tady takhle teleportování enderperlama. I když to vždycky dropne věci. Nemusím řešit, že se mi ty oči rozbijou, protože jich mám prostě tolik. Ten masakr. Ne, ať to není pod vodou. Bžum. Nice, OK, pořád rovně. Zvu teleportovat těma perlama, budu prostě furt jenom žrát jabka a budu se mega rychle portovat. Uvidíme, jak rychlá doprava tady tohle je. Jo, je to pořád tady tím směrem, OK. Vesnice, a já nemám už emeraldy u sebe, ale jdu se tam podívat, co mě nabízí. Pár, máte tady pro mě nějaký dobrý nabídky, borci? Já jsem se vyspal a jdu se kouknout, co mi tady nabízí. Emeraldy, tak když budu mít něco za emeraldy, tak to můžu naduplikovat. Nevím, nic mě nenabízí, lidi asi na to kašlu. Jdu pokračovat v hledání strongholdu. Pořád stejným směrem, jest pořád tam. Nejlepší je, že mě to vždycky naduplikuje ty enderperly, jak mi teda ten damage. Takže já nepřicházím ani o oči a ani o perly. Pořád stejným směrem, OK. Jest pořád tam, OK, pořád tam. Počkat, ono se to vrací. Bude někde tady. Nice, my už se blížíme k cíli, lidi. Takže klikněte na like. Kam to? Tady je to pod náma, takže jdeme dolů. Moment pravdy. Už, yes. Já chci najít portál, já si s tebou nechci fightit. Creeper.
Wow, yes, máme to lidi, máme to. Teď to rychle vykopu. A teď si sem hodím jednu postel, tak ať mám uložený radši set point. Naházím sem ty oči, mě jich zůstalo strašně moc. Já nemám vodu. To by mohlo být, no to nebude problém, mám hodně enderperel, takže tyhle oči vyházím už pryč, ty už potřebovat nebudu. Nechám si dva staky golden apple, udělám si luk, já si udělám luk. Já nám dřevo? Ne, já nám dřevo, já to asi udělám tak, že prostě, nechte mě být. Nepotřebuji bloky, mám, že tam budu házet enderperly, když mám hodně geplů, to by neměl být problém. Tak jdeme zničit ty věže lidi, dáme to nějak rychle, ne, nebudem s tím ztrácet moc času. Co? Jak to, že mě to jako zabilo lidi? To jsem fakt nečekal, že mě to zabije, když jsem měl full dia. No nevadí, jsem myslel, že to dneska dáme bez smrti. A zrovna takováhle blbá smrt hloupá. Neva. Tak, a musím to dělat trošku bezpečněji. Boom, jedna dole. Tak, další dole. Draku, nech mě být. Nice. Boom, tak další věž. OK. Boom, další dole. Ne! Tady jsou moje věci, rychle, potřebuji se najíst. Boom, kolik ještě zbývá věží. Boom, doufám, že to trefím. Já jsem to netrefil. Neva. Tady jsou moje věci. Škoda, že to duplikování nefunguje i endu, ale že to funguje pouze v normálním světě. To je trošku nevýhoda, protože už mě začínají docházet věci. Ale dám to úplně v chillu. Tak, mám brnko a já to už jdu dokončit, lidi, už mě to celkem štve. Nice. Boom. Už je jenom poslední věž. To je tady tahle. Boom. OK. Všechny věže jsou dole, jestli se nepletu. Že asi vezmu meč a jdu do draka. Máme pořádnou zásobu geplu. Přistává. Nice. No pojď. Sakra. Lidi, už to dáme, my dohrajeme Minecraft ve světě, kde se duplikují itemy, když dostáváme damage. Tohle je prostě luxusní, koukněte na ten inventář plný jablek. Tohle je masakr. Napište mi dolů komentář, jestli jsou někoho tohle zatím viděli, já si myslím, že ne. Přistává drak. Kde máš hlavu, kámo, kde máš hlavu? No pojď. Půlka pryč. Kolik mu dáme? Nice. Dobrý, ten dostává dobrý damage. Neva. Co jsi smyslel, kámo? Už to budeme mít, lidi. Už to budeme mít. Tohle prostě můžu tady takhle lázet po endu gepli a diamanty, lidi. Emeraldy. Ne, já jsem viděl všechny. Tak, vyházím tady hezky své věcičky. Dejte si endermeni, je dobrý golden apple. Já musím jít sem. Kde máš hlavu, kámo? Myslím, že už je po tobě. Dobrý, tak ještě není. Nevadí. Já teď zatím budu rozdávat svoje ukořištěné itemy. Jako tohle jsem fakt nečekal, že někdy budu moct takhle běhat po endu a rozhazovat i gepli lidi. Gepli a diamanty. Ty endermeni jenom koukají a neví, co se děje, protože tohle jenom tak někdo nedělá. Ale pak udělám ještě jednu věc lidi, jakmile zabiju draka. To budete koukat. Přistává. OK, já jdu sem. Tak, kde máš hlavu? A čím ho zabiju? Golden applem? Já ho zabiju golden applem. Ne! Můj bože, tohle ne. Ježiši. Já potřebuji zabít! Lidi. Po mně jde tolik endermenů. Ale to dám, já to dám. Yes! Cítím, jsem ho nezabil geplem, ale zabil jsem ho. Ne! Ne, já jsem chtěl něco udělat. Kde to je tady? Nice. Já si teď jenom rychle vezmu to vejce a už to ukončím. Jenom ještě chci udělat jednu věc, co mě teď napadla, že by mohla být celkem zajímavá. Tak. Nice. Já jdu sem. Minecraft jsme dohráli, zvládli jsme to lidi, dohráli jsme Minecraft ve světě, kde se duplikují itemy, ale to bylo celkem lehký, jako to se musí nechat, že to nebylo zas moc těžký. Nebo to můžu zkusit i tady. Jo, už se to duplikuje. Koukněte, kolik budu mít těch vajíček. Tak a koukejte se. Já tady prostě můžu udělat. Kolik těch vajíček jako je? Ne, já nechci umřít.
nemůžu už takhle stavět z vajíček. Takže lidi, se na tohle video líbilo, dejte like, dejte odběr, jestli byste chtěli víc takhle šílených videí, kde upravím Minecraft nějakým dost zajímavým způsobem, a zbytečně videa, takže zatím čus!